se dospěli k závěru, že protože máme toto velké údolí slonů, kde by bylo škoda, aby žádná mláďata nebyla, tak jsme tedy došli k tomu, že jsme získali jiného samce, tedy samce Ankora, aby se nám tedy mohlo poštěstit a mohli jsme zde odchovávat mláďata. Nicméně na malou chvíli tady Mekong s Ankorem obývali to údolí slonů společně. A ve chvíli, kdy Mekong vycítil tu konkurenci v podobě Ankora, nám okamžitě začal pářit samice. Takže Mekong nám právě spářil samici. A v tu stejnou dobu nám spářil samici i samec, nový samec Ankor. A tak se tady stalo, že Maximilián je synec samce Mekonga, který pak odešel do belgické zoologické zahrady. Zatímco Rudolf, nebo Rudy zkráceně, je právě potomkem už našeho samce. Samce Ankora. Kromě toho tedy tyto dva samci jsou celkem k nerozeznání. Poznáte je především podle ušních boltců, kdy Rudy má ten ušní boltec takový ohnutý, spíš takový skrabaný.